tam se stačí podívat do servisního zázemí, je to jasný, že tady se to nikdy nekoná. Každopádně Gymkhana můžete to vidět v rámci tomových akcí, kde pořádáme tento závod. Například v Panenském Týnci, tam se jelo jedno z kol, z toho mistrovství Gymkhaně. Tak pojďme na další jízdu. Tuto chvíli už mířenou. Tak i když čas nebyl vůbec špatný, 38.87, přichýtáme 10 sekund, takže 48.87. Tomáš Vosloň stále na první příště, 44, 40.